bych ještě rád pokračoval v podstatě v problematice českého podniku, české ekonomiky, protože to, co nás všechny zajímá, je, jakým způsobem vlastně dneska chystáme budoucnost pro své děti, jakou budoucnost tu mají vlastně naše děti. Pokud bychom přistoupili na myšlenku, že jsme ekonomika pouze odvozená, že de facto dneska tady děláme pouze méně kvalifikované činnosti, kde všechny podniky, včetně mého, směřujeme k tomu, že ty méně kvalifikované činnosti, tudíž v činnosti, které přidávají méně hodnoty, nahradíme de facto roboty a umělou inteligencí, tak kde je vlastně tady budoucnost té české země, kde je budoucnost našich dětí, kde je budoucnost Česka jako takového, protože pokud připustíme tu naši diskuzi, tak vlastně říkáme, ztrácíme schopnosti, ztrácíme znalosti, nerozvíjíme se, čili kde a kam kráčíme? No tak, jak říkám, první krok je si to uvědomit. Pochopit to. My jsme si to dosud neuvědomili. My pořád slyšíme od vládních činitelů, že nalákali nové podniky a to, že to jsou nové podniky, které už dneska přejímají i ty subdodavatelské funkce, to znamená, že se nám může stát, že budeme mít celý třeba korejský řetězec od prvních surovin až po konečný výrobek a bude patřit celý Korejcům. A oni jsou obsadí svými dovezenými korejskými zaměstnanci. Že? Takže skutečně tohle to první se musí pochopit. No jak to pochopíme? No, musíme prostě pořád na to upozorňovat a doufat, že nějací ekonomové konečně teda to uznají a začnou teda ne už jenom upozorňovat, ale být na poplach, jo? Že ta budoucnost pro ty naše děti, i když samozřejmě nechci říct, že neexistuje, ale bude prostě námeznická, bude zaměstnanecká a bude omezená, protože, jak správně říkáš, aktivity subdodatelský, který mají tu, nebo montážní, skladovací, který mají nízkou přidanou hodnotu, ty budou nahrazovány a velmi rychle roboty. A celá řada nových zahraničních podniků, které sem přijdou plně robotizovaný, protože jim dneska už nejde o naší práci, protože naše práce, i když je levná, tak už nesplňuje ty parametry, ty vysoké technologie. A čili z tohohle důvodu ta otázka, co dělat, je skutečně velmi náročná. A já bych řekl, že prostě musíme vycházet z realistických faktů. Fakt je, že nikdy nedostaneme Škodovku zpátky, nikdy nedostaneme Pilsner Urquell zpátky, nikdy nedostaneme zpátky, čili to nejde jenom to, co prostě jsme prodali a to, co přišlo, my nemáme a nebudeme mít prostředky, aby jsme si to koupili. Zpátky. My jsme se zbavili kapitálu. My jsme tehdy si udělali chybu, protože jsme si mysleli, že peníze jsou kapitál. Čili my jsme prodali kapitál, jak se říká v Bibli, za mísu čočovice. Oni nám za to dali pár babek, které byly papírky. My jsme je projedli a oni mají kapitál a my nemáme nic. No, to je něco jiného. Čili jenom to ukazuje, že prostě musí člověk taky mít jasno, co to je kapitál. Že? Já děkuji, že tohle říkáš, protože já skutečně si myslím, že se musíme vrátit vlastně k těmhle těm základům vůbec ekonomiky a pochopit, že vlastně peníze nerovná se kapitál, je samo o sobě podstatou té změny. Já to vždycky říkám, hromada peněz není kapitál. Kapitál, jestliže to jsou peníze, tak to jsou peníze, které jsou teda v oběhu v tom už existujícím podniku. Ale kapitál je ten podnik.
a ten má určitou hodnotu sice, ale furt je to ten podnik, čili ty zahraniční lidi v těch 90. letech od nás kupovali kapitál za něco, co nám se zdálo hrozně cený, tedy peníze, ale teď víme, že nám z toho nezbylo nic. To je jedno. No. Čili k těm základům se vrátit samozřejmě. Ale co teď? Jak vytvoříme nový český podniky? Ty nový český podniky nutně budou malý. Nutně budou vznikat nově. A nutně nám budou chybět lidé, kteří ty podniky budou schopni zakládat. A proto říkám, že potřebujeme ne jednu, ale 20 podnikatelských univerzit. Aby jsme ty podnikatelé začali vychovávat. Aby jsme je začali vést k tomu podnikání. A aby jsme je učili, jak se zaměřit nikoli na minulost, ale na budoucnost. To znamená, my nemůžeme podnikat v tom, co bylo. My musíme podnikat v tom, co bude. Kdyby to bylo za normálních podmínek, tak my už bychom dneska podnikali v elektromotorech, v elektroautomobilech. My jsme vlastně vynalezli elektroautomobily. Porsche tehdy na českém území byl konstruktér, který tady pracoval. Že? A my jsme měli první elektromobil vyloženě český v 60. letech. A dneska se k tomu nemůžeme dopracovat, protože nemáme. Dá se podnikat v lokálních ekonomickách, jinými slovy, my můžeme vytvářet typy technologií, které jsou založeny na nových technologiích, třeba třírozměrný tisk jako výrobní systém, nebo vertikální farma jako způsob zemědělství, nebo vznášedla drony jako způsob komunikace. A to všechno jsou věci, které jsou dostupné, které jsou malé, poměrně lehké, jednoduché, ale potřebujeme s nima podnikat. My nemůžeme jenom se o nich učit. A tím pádem by se podařilo s pomocí těch podnikatelských univerzit přesměrovat ten náš tradiční důraz na ten těžký průmysl, na tenhle ten průmysl lehčího typu vysokých technologií, uplatňovaných regionálně a lokálně a vlastně tomu světu dodávat něco, o čem já jsem přesvědčen, že kdybychom se do toho vrhli, že bychom na to ty mozky měli. Třeba Afrika bude mít úžasný hlad po vertikálních farmách, že jo. Každý bude mít úžasný hlad po robotech. A tím nemyslím jenom roboty, které už existují, ty velký, takový ty starý, ty gigantický. My potřebujeme roboty, které se dají lehce přestavět, přeprogramovat, že jo. Potřebujeme programátory, kteří budou všechny tyhle ty věci programovat a tak dále a tak dále. A potom teda už vsadit na to, že se jedná o český podnik a dávat daňové výhody, což je něco jiného než dotace, prostě je to určitá výhoda dočasného typu ve smyslu podpory vznikajícího systému, dávat je českým podnikatelům. A ne je dávat výslovně zahraničním podnikatelům. Protože ty zahraniční podnikatelé nám přinesou jenom těch pár pracovních míst. A tam, kde potřebujeme tisíce nebo desetitisíce, nám oni nabízejí stovky. A my na to opravdu za to draze platíme. A nakonec toho máme jenom tyhle ty pracovní místa a ještě jenom dočasně, že jo. Protože oni přinesou robotizované podniky. Není dobrý pro českého dělníka pracovat v robotizovaném podniku, protože
maximálně, co se může stát, je, že přijde o práci, dříve či později. Jediné, co je kladné na robotizovaném podniku, je, že pro toho, kdo ho vlastní. Čili my bychom se měli stát vlastníky těch robotizovaných podniků, ale těch nových, těch malých, těch flexibilních, rychlých, lehkých. My se nemusíme vracet ke starým robotárnám. Ty roboty jsou dneska, to jsou prostě dinosauři, že? To s tím se nedá nic dělat. To jsou jednoučelový nebo těžko nastavitelný a tak dále. No, a co to potřebuje? Můžeme to dělat bez politické sféry? Já si myslím, že jo. Já taky. Já si myslím, že nemůžeme ve věcech národního zájmu prostě říct, počkáme, až si zvolíme nějaký lidi, kteří tomu rozumějí a kteří pro to něco udělají. My si je nezvolíme, protože my je neumíme ani najít. Čili jinými slovy, musíme si to udělat sami, musíme si to udělat ve spojení podnikatelských univerzit a progresivních podniků. Propojit podniky, které ještě nám patří a ještě prostě jsou progresivní s tím vzdělávacím systémem podnikatelské univerzity. A ve spojení s regionálními a místními samosprávami začít vytvářet pro ten region podmínky pro to, aby tam ta podnikatelská sféra začala zrůstat. Je to smutný. Po tom všem, co jsme měli za první republiky, že musíme začínat znovu od píky, ale není jiné cesty. Není jiné cesty. Jediná cesta jiná je, že zůstaneme námezníky. A to nevím, jestli ti děti za to poděkujou, ale to není ta nejlepší vyhlídka.